Nový laser ošetřuje pacienty očního oddělení brodské nemocnice. Zařízení pořídila nemocnice díky půlmilionové dotaci od města. Laser se bude používat při léčbě šedého zákalu. Brodská oblastní charita sčítá výsledky letošní tříkrálové sbírky, která odstartovala již pátek 5. ledna. Sbírku doprovodil například stánek s občerstvením na Havlíčkově náměstí nebo živý betlém v Humpolci. I přes rekonstrukci a uzavření překonala brodská porodnice v loňském roce hranici 1400 porodů. Celkem jich bylo 1408 a narodilo se 1428 dětí. Porodnice je vyhledávána maminkami z celé republiky. Do Muzea Vysočiny můžete zavítat na dvě výstavy. První se skládá z fotoobrazů na plátně a soch a nese název Nepochopení. Druhou výstavou je série fotoportrétů zástupců různých profesí od čínského fotografa žijícího v našem městě. Výstavy potrvají do 11. února. Brodští zápasníci ukončili minulý rok bilancí, která je velmi úspěšná. Na mistrovství republiky 2017 získali celkem 31 medailí, z toho 14 zlatých. Oddíl má celkem 150 členů. Dobrý den, nové zprávy z Havlíčkobrodské radnice jsou připraveny právě teď. Vítejte u jejich sledování. Na začátku se podíváme do Havlíčkobrodské nemocnice, kde na očním oddělení funguje z brusu nový laser. Zařízení nemocnice pořídila díky finančnímu daru od města Havlíčkův Brod. Město Havlíčkův Brod přispělo částkou 500 tisíc korun. Chtěl bych říct, že všichni zastupitelé města jednomyslně schválili tuto částku a já jsem tomu velmi rád, protože Havlíčkobrodská nemocnice reprezentuje naše město, ale zejména se stará o občany města a my si moc vážíme o to, jak se o ně stará. Laser nahradil již starý dosluhující přístroj. Je to přístroj, který funguje na bázi laserového paprsku, využívá ho naše oční oddělení k operaci šedého zákalu a při výkonech, pokud člověk trpí zeleným zákalem. Kromě toho se laser používá k léčbě akutního zeleného zákalu při vysokém nitroočním tlaku, opět za pomoci malého otvoru v duhovce. A za týden využije ošetření laserem zhruba 15 pacientů, kterým přístroj zajistí větší komfort a rychlost celého ošetření. Jsme velice rádi, že nám město přispívá každým rokem jak finanční částkou, tak i pronájmem bytu pro naše zaměstnance. A přispíváme vždycky na něco, co považujeme za důležité, co by Havlíčkobrodská nemocnice měla mít. A v nemocnici ještě zůstaneme a nahlédneme do porodnice. Ta v loňském roce i přes rekonstrukci překonala hranici 1400 porodů za rok. My jsme přestavovali porodní sály a operační sály. Měli jsme v květnu chvíli zavřeno, v září chvíli zavřeno. Mezitím jsme rodili na pokojích na gynekologii, tak jsme se báli, že se to podepíše na počtech porodů a návštěvnosti naší porodnice. A nakonec jsme to dohnali a zůstali jsme prakticky na stejných číslech. A můžeme ta čísla zmínit? Měli jsme 1408 porodů, o 20 dětí bylo víc, protože bylo 20 párů dvojčat. Prvním havlíčkobrodským občánkem roku 2018 se stal malý Tomášek, který se narodil 3. ledna. Jak se vám rodilo v brodské porodnici? Krásně, personál byl úžasný. Fakt ochotný, hodný, milý, super. A můžu jenom doporučit. Jak jste vybírali jméno pro malého Tomáška? Vybírali jsme to dlouho, neschodli jsme se, takže až tady na koleni jsme dali po tatínkovi, protože jsme se neschodli. A věděla jste, co se vám narodí? Věděli. Jsme věděli od začátku. Kraj Vysočina v současné době připravuje v Havlíčkově Brodě stavbu krajské knihovny Vysočiny. Radnice na přípravách s krajem neustále spolupracuje. Zastupitelé nyní schválili darování potřebného pozemku pod stavbou. Jednou z těch věcí, kterou v současné době kraj potřebuje pro své stavební povolení, je i to, aby vlastnil i pozemek pod stavbou, kde samotná budova bude stát. Z tohoto důvodu zastupitelstvo města v pondělí na zasedání řešilo darování pozemků. To je obvyklý postup mezi krajem a městem, že si pozemky a nemovitosti darujeme, tak řešilo darování té části pozemků, která by měla být zasažena stavbou. V této chvíli je to pouze na základě zastavovací studie, takže je to zhruba pozemek, na kterém ta samotná budova krajské knihovny bude stát. V darovací smlouvě stojí, že pokud nebude knihovna vybudována do 7 let, musí kraj městu pozemek vrátit.
K tomu doufám nedojde, v této době snad ta budova vystavěna bude a v tom případě by pak byl udělán skutečný geometrické měření, které by upřesnilo přesně ten pozemek, který kraj byl darován. A co se týče financování, město se zavázalo, že na výstavbu krajské knihovny přispěje maximálně 50 milionů korun. A stejná částka vlastně byla schválena včera i na krajském zastupitelstvu pro příští rok. Samozřejmě ta stavba nebude pokračovat jenom, nebo nebude trvat jenom jeden rok, ale protáhne se na další, takže ta částka potom bude upřesněna podle skutečné doby a zahájení výstavby. Krajská knihovna je další z investic, která by měla být zahájena v roce 2018. Předpokládáme, že v roce 2019 by mohla být dokončena. Dohoda s městem Havlíčkův Brod je prakticky hotová, takže teď je třeba, aby projektanti ukončili všechny projekční práce. V průběhu 2-3 měsíců by to mělo být. Nová knihovna by podle projektu měla mít k dispozici 3,5 tisíce metrů čtverečních plochy. V jednom podzemním patře budou situovány depozitáře. Dvě nadzemní podlaží budou určena pro vzdělávání a studijní účely. Součástí knihovny bude i konferenční sál a počítá se i s kavárnou. Na prosincovém zastupitelstvu města byl schválen záměr společného postupu při další části rekonstrukce ulice Mírová s krajskou správou a údržbou silnic Vysočiny. Hlavním investorem rekonstrukce celé Mírové ulice a mostní konstrukce je kraj Vysočina. Ten dílo rozdělil na tři části. Třetí etapa vlastně je zhruba půl kilometru dlouhý úsek od mostu přes řeku Šlapanku až po budoucí napojení mimoúrovňové křižovatky jihovýchodního obchvatu. V současné době je dokončována druhá etapa, která je definována rozmezím od přejezdu železničního po most přes Šlapanku, včetně toho mostu. Na třetí etapu rekonstrukce se v tomto roce bude připravovat projekt. V příštím roce by se mělo začít stavět. Lze předpokládat, že v roce 2019 by tato složitá, komplikovaná dopravní stavba, která je vlastně představena částkou 71 milionů korun, toto dílo, by měla být teda zahájena a do 2 let dokončena. Třetí část rekonstrukce Mírové ulice by se měla dotknout úseku od mostu přes Šlapanku k budoucímu obchvatu. Ten objekt je členěn do několika vlastních samotných stavebních objektů od cyklostezky, chodníků, dešťové objekty, samozřejmě zeleň, jsou tam přeložky mnoha důležitých inženýrských sítí a kabelů, takže každý z těch 4 účastníků té smlouvy, kterými jsou mimochodem město Havlíčkův Brod, krajská správa a údržba silnic, vodovody a kanalizace a pak je tam také privátní vlastník, developer, který připravuje výstavbu rodinných domů v té přilehlé oblasti a právě napojení inženýrské sítě z tohoto developerského projektu jsou také v korelaci vlastně s tím naším záměrem. Proto ta smlouva o společném postupu zadavatelů se týká 4 subjektů. Oprava úseku od železničního přejezdu po most je již dokončená. Obě etapy stály dohromady zhruba 41 milionů korun. Připomínáme, že nominace na sportovní a kulturní ceny města Havlíčkův Brod můžete posílat do 15. ledna. Na níže uvedenou adresu městského úřadu nebo nominace přinést přímo na podatelnu na Havlíčkově náměstí. V rámci minulého vyhlašování byl za okresní sdružení sportu mimořádně oceněn Vladimír Dostál, který je mimo jiné spoluzakladatelem basketbalu v Havlíčkově Brodě. Pan Dostál 13. ledna oslaví 91. narozeniny. A my si tuto výraznou osobnost nyní připomeneme medailonkem. Narodil jsem se 13. ledna 1927 v Havlíčkově Brodě na Valech, potom tam naproti Mlejnu. No, už jako kluci jsme se tam třeli, jak teda předháněli a honili. No celkem mě to jako to běhání jako šlo, většinou jsem teda vyhrával. Když jsem potom jako nastoupil třeba do obchodní školy, tak tam už jako to bylo už za války, tak jako se pořádali všelijaký závody. No, já jsem se tenkrát přihlásil na skok vysoký, to bylo jako na bývalém sokolském hřišti. Ten jsem vyhrál, pak jsem zase ještě běžel kilometr, ten jsem taky vyhrál. No a když potom přišel teda ten 45. rok,
No tak to už mě bylo 18 let, no tak to už jsem začal potom s házenou ze začátku. To už jsme hráli košíkovou, to už jsme hráli jako tu atletiku a takovýhle. To už se dělalo tenkrát všechno. V zimě hokej, v létě fotbal nebo házená nebo a tak dále. No největší úspěch potom byl v roce 1947, kdy jsme a dostali jsme se do první ligy. A já jsem potom, když jsem přišel z vojny, tak jsem přes Košíkovou se seznámil s Ervinem Bacíkovým, který tenkrát dělal tady atletiku, tak jsme se spolu začali jako běhat. Takže jsme potom vytvářeli dost jako, vyhráli jako v rámci kraje jsme byli jedničky teda jako no. Teď jako ta atletika, já si myslím, že to je jako nejkrásnější sport, protože tam zkrátka každý dělá sám na sebe a nikdo mu nepomůže. Zatímco ty týmový, že jo, sporty, ty jsou, tam je, to záleží nejenom na něm, ale i na těch spoluhráčích, že jo. No já jsem potom v té Košíkové dost dlouho trénoval a na to dodneska vzpomínají ty moji dorostenci a minižáci a tak dále. Na to vzpomínají dokonce. Já jsem tenkrát v 63. jsem dostal na poukaz Warburga a já jsem třeba naložen 6 těch minižáků a jeli jsme třeba do Hlinska jako vůbec na první zápas. Jako jo. A než jsme tam jeli, tak jsem jim musel ukázat, jak se to začíná a tak dále. No. A dodneska se jako na ty hráče teda vzpomínám a oni na mě taky. No. A na závěr připomínáme, že ve dnech 12. a 13. ledna se uskuteční první kolo prezidentských voleb. Volební lístky byste už měli mít doma. Pokud tomu tak není, dostanete je přímo ve volební místnosti. A kromě volebních lístků by vám pošta měla doručit i další vydání Havlíčkobrodských listů. Ty by vám od nového roku měly chodit hned na začátku měsíce. To už je z dnešního vysílání poslední informace. Mějte se hezky a na viděnou.